Ahoj, takže já vás opět všichni zdravím. Srdečně na mém kanále je to určitě více než pozoruhodného vlivu, než toho negativního, to bych ani tak nepodotýkal z těch hlavně z těch evakuačních důvodů, který jak říct v našem světě, kde se vlastně pořádá festivaleční i nefestivaleční syndrom, který můžete doplnit vlastně prakticky čímkoliv, hrou, sochou, třeba i nějakým strachanovským hnutím. Nebylo by to od věci zahájit třeba sombolovou hru. Určitě dejte po této video like, dislike, jak chcete, je na vás, nemusíte dávat, můžete dát. Neříkám, ať dáte, ale budu rád, když dáte like, budu šťastný, když dáte dislike. No, ale úplně nejšťastnější budu, když dáte pod jakýkoliv moje video komentář.